Krásný den, milí diváci. Já vás s radostí vítám u dalšího rozhovoru a s vaší oblíbenou Andreou Holasovou. Vítej, Andrejko, ahoj. Ahoj, zdravím. Jak se máš? Jsem po obědě, takže se mám dobře. No, my natáčíme na konci srpna a spolu jsme se shodli, že srpen byl takový jako náročnější. Chtěla by si divákům říct nějaké informace, co se v srpnu dělo? Tak z mého pohledu se toho dělo opravdu hodně a v posledních, protože se blíží i devítka, jakoby září, tak se ohromné množství věcí se dokončuje, ale že jako fakt extrémní. Mně to přijde, že to je fakt až jako, fakt jako velký hukot. Do toho vlastně byla ta práce v tom kolektivním prostoru, co jsem dělala, a byla to ta Matrice národa českého, s tím vlastně související Ilví brána, kde vlastně jsem o tom mluvila ve videu u sebe, že vlastně se jednalo o jakési propojení nebo přijetí odkazu Františkánů, Františka z Assisi, a v podstatě je to všechno o jakýsi pokoře, vděčnosti. A do toho byla ta kolektivní práce, ta Matrice národa českého, kdy vlastně docházelo k tomu zvědomění, uvědomění si ty národní hrdosti, ty identity, toho, kdo jsme. A opravdu to mělo docela jakoby velký přesah, takže i na sobě jsem to cítila, i na fyzickém těle, a co vidím v okolí, tak hodně. Teď třeba konkrétně teď tyhle ty dny, dneska je už ani nevím kolik, konec srpna, tak vlastně co mám já zkušenost vlastní a lidi kolem mě, všichni brečí. Všichni mají pocit, jako kdyby někdo něco končilo a už se to jakoby nevrátí. Jo? Takže mě se fakt tam ukazuje, že dochází v současné době k ukončování určitých cyklů, které už nám nesloužily, fakt odevzdáváme, jdou dopryč a budou nahrazeny něčím novým, něčím jiným, něčím potřebným. Jo? Takže, ale zase lidi, co na sobě nějakým způsobem pracují stále a jdou někam, tak tyhle ty věci mají jakoby tak nějak standardně. Ale tohle z toho mi přijde i na kolektivní úrovni, že tam opravdu se něco jako zakončuje a vždycky, když se finišuje, tak je to jako takový náročnější, hektický, a i do tohoto počasí mi přijde, že je takový jako fakt divný, jako zase pod dekou, když jsme, tak je to takový celý. Do toho mi přijde, že jak říkám, i taková zvláštní, já ji teda nemám, jo, ale teď mi tam přišla informace, že můžou mít i lidi rýmu, jo, že vlastně jak to bude odcházet z nich. Za mě je teda rýma zamrzlý slzy, takže pokud někdo má teď tendence nebo potřebu breče, tak prostě ať rozhodně brečí, ať to prostě se vyplaví z toho těla ven, no. Takže za mě takhle. No, jaký máš aktuální informace i jako do budoucna? Máš pro nás nějaké dobré zprávy? Tak, zase se vrátím k té matrici. Tam bude docházet opravdu k nějakým posunům v české zemi ve smyslu, jakože lidi řeknou dost, jakože opravdu bude docházet k tomu zvědomování a uvědomování. Když je to s přesahem na budoucí generace, tak už tahle ta generace vlastně nějakým způsobem, jako kdyby se, my to tady furt máme v té, jako tady v těch ezoterice, nebo co to je, takový to různý probuzení a tak dále. Jo? Mně už přijde to slovo trošku jako zprofanovaný, ale opravdu v tomhle tom smyslu, jako kdyby se lidi doopravdy probudili a uvědomili si, že když ne my, tak kdo, když ne teď, tak kdy, a že takhle už to dál nejde, a v tomhle tom smyslu. Takže co se týče tohodlen z toho, tak tam vidím, jakoby, že začnou ty lidi, já nevím, jak to mám říct, jako kdyby si zkombinovat tu větu, no prostě už nedovolej, aby s nima nikdo zametal, jo, prostě to začne být takový, a i co se týče v té politice, tak tam se vlastně v tomhle směru taky s tím pracovalo, a tam už to přestane být takový to, že ty politici jako kdyby byli pro nás vždycky nějakým způsobem, nebo ty pánové, jo, to máme jakoby generačně přes ty rodové linie dozadu, jo, protože vždycky ta svrchnost byl někdo, kdo byl jakoby nedosažitelný, kdo byl jakoby bezúhonej, na koho se nemohlo, kdo byl prostě jakoby v tom právu, ať už ho měl nebo ho neměl, a prostě obyčejný lid prostě neměl žádnou šanci, jo.
A to se teďkon začne měnit. Začne se měnit to vnímání lidí, toho českého národa na tyhle ty vrstvy obyvatel a budou v podstatě, jako kdyby jim byl sražen nebo stržen nějaký filtr, nějaký brýle, kdy vlastně si ty lidi uvědomí, že to jsou prostě lidi jako my, že jsou tady z nějakého důvodu a budou se dožadovat toho, aby to naplnili to své poslání, proč oni tam jsou. A vlastně se mi ukazuje, že v tomhle tom směru nechci říct, že budou padat hlavy jako doslova, ale myslím si, že budou velmi zajímavé věci se dít teď postupně. I ta matrice národa, co jsem tam s tím pracovala, s těma kodama, tak to bylo o tom, že vlastně to pojede pořád, pojede to pozvolna, aby nám to zase neustřelo klobouky, pojede to pozvolna, ale pojede to pořád, jo? Bude, prostě se to nezastaví, prostě to bude taková příjemná lavina, která prostě pojede, pojede pořád. Tak to je teďko asi, co tady vidím v tomhle z tom směru. Ale to je asi pro nás nejdůležitější, že jo, co se týče teda České republiky, co se týče jakoby tý kolektivní nálady a tak dál. Ukazuje se mi teď, že lidi budou z nějakého důvodu panikařit, nevím proč, nevím, jestli zase někdo vypustí nějakou zajímavou zprávu, nějakou zajímavou nemoc, nebo nevím, ale že lidi budou chvíli v panice, to se mi ukazuje, ale jako nějaký plánej poplach nebo něco takového, tam z toho nakonec nic moc nebude. A co se týče na energetický úrovni, tak tam teďkon vlastně přes to vyčištění mezibuněčního prostoru, který teď v podstatě nějakým způsobem dělám, protože to je velmi důležitý. A tak vlastně teď přecházím, zase přišel čas na překodování krve s ohledem na okysličení krve. To už jsme se bavili, myslím, i tady, co se týče toho kyslíku ve vzduchu. To je záležitost už, co dělám 2 roky. Mám pocit, že jsme to zmiňovali i v minulém rozhovoru. Já si taky myslím, no, že jsme se o tom bavili, že v příštích letech, že, nebo v příštích nějakých generacích, že bude vlastně docházet k zvýšenému příjmu kyslíku z vody. A vlastně na to je potřeba uspůsobit naše fyzické těla, které se samozřejmě mění neustále. Jakoby, a v posledních třeba 2-3. No, ale od toho covidu tam mi přijde, že to byl opravdu totální restart jakoby na fyzický úrovni, kdy začalo docházet k totálnímu přenastavování fyzických těl, který je potřeba teda uspůsobit pro budoucí žití na planetě. Jo, náma to začíná, tady budou, my budeme v takových těch menších jakoby niancích, nebo i když nás to bude bolet, ale ty děti, co se budou rodit, tak ty už jakoby se budou rodit se změněnou DNA, budou mít úplně jiný schopnosti, vlastnosti, no vlastnosti, ale spíš jakoby co se týče fyzických těl, tak budou fakt úplně jinak uspůsobený tady, protože budou to potřebovat. Takže vlastně už od nějakého roku, já nevím, 2010, 2012, probíhá transformace na vyšších úrovních. Někomu už se potom začaly transformovat těla, fyzické těla, co se týče jako osvobození se od nějakých starých nastavení, bloků a tak dále. A teď vlastně se ještě to tělo bude přetvářet a adaptovat k nějakým novým podmínkám, co se tady budou dít, chápu to správně? Jo, ano. Tak to není vůbec jako malá věc pro nás, že jo? To je docela náročný proces. Asi jo. Jo. Tak asi. No. Když to říkáš takhle, tak jako jo. Já nevím, jako asi jo. Nevíš, kam mířím, protože někdy to tělo může být dost unavený. Jestli máš nějaký tip, ty za sebe nebo ze zhora, jak to lépe zvládat? To je přesně ono, já jsem to dělala někdy, začalo to ke mně chodit duben, květen a asi od června to nabízím i ostatním klientům. Je to takový energetický wellness, je to vlastně rehabilitace, ale ne toho fyzického těla jako takového, ale těch zbývajících 6 energetických, protože se mně se ukazovalo, že oni moc nepečujeme, že vlastně je tam jediný způsob, jak vlastně pečovat tady o ty těla, je meditace. Jenomže to, pojďme si říct, 95%, 93, dobře mě opravili, 93% lidí vůbec neumí. Oni relaxují, oni někde leží, oni nějak poslouchají hudbu vlastně do toho pole energetického, ve kterém se pak ty věci dějou a nějakým způsobem se tam pracuje na té energetické úrovni. A já jsem vlastně tuhle službu, já jsem to nazvala energetický lázně, energetický wellness. Jsem nejdřív dělala pro staroušky, protože mám klienty, který vlastně se starají i o svý rodiče a vlastně
tu službu jim vlastně nějakým způsobem platí, jo? Že třeba s nima pravidelně pracuju každý měsíc u některých klientů s jejich rodičema, staršími lidmi. A tam mi vlastně přišlo, že už spoustu z nich to třeba má tady nějakým způsobem uzavřený, ukončený. Jo, vlastně tak jsem s nima začínala, že se jim prostě vyřešila, narovnala, vyčistila ty vztahy, dalo by se říct, a celkově ten život po tady té stránce, tak aby byly, když se rozhodnou jejich duše odejít, aby byly vlastně jakoby čistý. Aby to tady měli všechno uzavřený, aby se nemuseli vracet, nebo to za ně někdo tady pak dodělávat. Takže vlastně, když se mi dostane do rukou takovýhle klient, tak dělám tohle z toho. A pak vlastně, když už je to skoro vesměs všechno hotový, možná se sem tam něco ještě vyvrbí, ale když už je to vesměs hotový, tak pak já vlastně s těmi klienty pracuju tak, že jim dělám energetický wellness. To znamená, že každý měsíc jakoby vyživu. Je to hluboká regenerace, revitalizace, hydratace každý jedný jediný buňky v těle. Což má samozřejmě, což je sluk, jsou pak systémy, struktury, tkáně, orgány, vlastně kosti, vlasy, oči, zuby, jo, kůže, nechty, pohybový ústroj. Prostě úplně kompletně, říkám, přes každou jednu jedinou buňku v těle. Takže se jedná o ohromný příval vlastně energie do těla a regeneraci a rehabilitaci. Takže tímhle s tím způsobem potom dojde jakoby k obnovení, k dodání síly. A co mám opravdu zpětný vazby od klientů, tak všichni jsou jakoby naprosto nadšený. Jo? Vždycky, když mi třeba někdo napíše, se cítil jak znovu zrozený, jo, nakoplo je to na x dní, pak nějakým způsobem jakoby jako jedete, jo, ale ty prvotní reakce byly vždycky, hele, tam jde opravdu ohromné množství energie. Takže ano, na energetický úrovni takhle a na té fyzické, říkám to pořád ve všech videích, prostě ať se lidi začnou starat o svý fyzické tělo. To jsou různý masáže, shiatsu, kranios, sakrální, viscerální terapie a tak dále. Hele, na té fyzické úrovni ještě se jakž takž o sebe staráme. Jo? Jsou to kosmetičky, kadeřníky, nehty, solárko, říkám masáž a tak dále. Ale o ty energetické těla, kterých je vesměs 6 versus jedno fyzický, tak o to se tam jakoby, o ty se opravdu nestaráme. Máme dentální hygienu, máme už mentální hygienu, že už ten psycholog není sprostý slovo, ale energetickou hygienu, jakoby tu v podstatě má málo kdo. Jo. Součást, teď mi to tam přišlo, součást energetické hygieny je vypnout televizi, jo, přestat sledovat ty zprávy, a tak dál, to je taky energetická hygiena, prostě se odprostit od všech těch vnějších informací a začít nahlížet dovnitř. A jsme zpátky u meditace. Takže tak, jo. Ale není to umění jako o tom, že si zamedituju a pak si stejně půjdu pustit novu, co tam jako kde koho vystříleli. Takže já občas projdu kolem televize, když se manžel kouká na zprávy, já prostě to nechápu, já tomu nerozumím. Já to fakt nechápu, mě to hlava nebere. Teď to je jedna vražda za druhou, tamhle někoho sestřeli, tamhle udělali, tamhle si autobus, teď to je šílený. To je šílený. Já se nedivím, že ty lidi jsou úplně vybziklí. Jako nedivím. Nedivím. Protože to je prostě něco, co se pouští do vašeho energetického prostoru. Každý slovo, každá situace vysílá nějakou vibraci. My když teď spolu budeme mluvit, když je bude někdo citlivější, tak přesně pozná. Teďkon ze mě jde jako vyloženě vztek, jo, a tak dál. A teďkon každý slovo má nějakou vibraci podprahově. A tohle je něco, co my si neustále pouštíme do svého energetického prostoru, přes který to pak prochází do fyzického a prochází to přes nervovou soustavu. Takže zase vlastně my si vědomě necháváme narušovat naší psychiku tím. Jako vědomě. Ten, kdo kouká v dnešní době na zprávy a čte zprávy, je z mého pohledu regulérně sebevrah. Protože to jako tam se ne... Jo, hele, koukám na televizi, koukám na seriály, které mě baví. Jsou to vesměs komedie, je to odlehčený, miluju pohádky, miluju mystické filmy. Dřív jsem koukala, milovala jsem filmy o upírech, takovýto čarodejnictví, vikingové a tak dál. Hele, je to 3 roky zpátky, jsem na to přestala koukat, protože jsem viděla tu krev a mně to bylo, jak když já to prožívám. A to je další věc, je velmi důležitý, aby si lidi uvědomili, že
mozek nedokáže rozpoznat, že se to neděje vám, protože vaše tělo automaticky začne reagovat i v souvislosti s minulýma životama, zkušenostma, protože někdy se někdy něco podobnému někomu stalo a tak dál. Ale hlavně, jak říkám, my to tady máme nastavený, že to vidíme, že to slyšíme. Mozek to pojme, schroupe a vyhodnotí to, že se to děje. Takže za nás to, co my vlastně, proto když jsme v kině, tak brečíme nebo se smějeme, protože vlastně my se do toho děje vlastně jako prolneme, my to žijeme. Takže kdo, ten, kdo kouká na tyhle ty šílenosti, to dnes a denně prožívá. Já se vsadím, že ten člověk nemůže spát, že má problémy se spaním, bodeť by ne, protože on vlastně jeho podvědomí neustále vyhodnocuje míru nebezpečí, jestli je ten člověk v bezpečí. Když pominu ty strachy, že má pak strach o svůj život, o děti a tak dál, tak ale neustále tam na podvědomí úrovni běží jakýsi proces, jestli si vlastně může dovolit lehnout a spát, jestli mu někde tady nespadne do baráku bomba, protože celou dobu kouká na takovýhle věci, na takovýhle filmy. A to je ta energetická hygiena. Prostě i přestat tyhle ty, věci sledovat. Jo? To radši prostě, ať jde člověk do přírody. Hele, to je přesně ten důvod, proč se říká, že si každý vytváříme svoji realitu. Jo? Já jsem pak kolikrát mi bylo řečeno, nebo nemůžu říct, že úplně nařčeno, že vlastně ty věci, protože to nesledu, tak ty věci pro mě neexistují. A každý mi pak, a pak když náhodou někam lezu do nějaký širší společnosti, tak se nestačím divit, co se tam děje. Ano, je to tak, jsem úplně výjimutá, co se týče téhle reality. A někdo mě může samozřejmě říct, že hele, ty žiješ úplně mimo realitu. Ne, já žiju ve své realitě, já mám prostě vytvořenou úplně jinou realitu. Ne, kde tyhle věci neexistují nebo nejsou. Protože to je součást kolektivu, mě se to dotýká, ale není to moje přímá realita, je to nepřímá realita, tak s ní taky zacházím a vlastně v té kooperaci tam s tím funguju. Ale není, nedovolím, aby tohle z toho, co je cizí, aby se stalo moje. A tohle z toho, z mýho pohledu, tímhle s tím by měl každý začít a uvědomit si, hele, jak se to dřív říkalo, ať si každý zamete před svým prahem, jo? Tak přesně, ať si každý začne vlastně řešit svý věci, nějakým způsobem se začne starat o sebe a začne si uvědomovat, že to, co říká, to vlastně vysílá, to se vrací ve zvýšený míře a to samé, když bude vysílat strach, který bude mít díky těm zprávám, ten se mu bude vracet, budou mu chodit víc a víc takovýhle zprávy. Hele, takhle já to vnímám, takhle já to teďkom cítím, co teďkom se děje, takže tak no, prostě... Takže z mého pohledu ty energetické lázně a lidi ať víc meditují, anebo ať chodí do lesa, to není jenom o té meditace, ale ať chodí jako víc do lesa, teď tam jsou úplně nádherné energie, ty zvířata mají ohromné vibrace, takže ty je i zároveň budou převibrovávat. Jo. Takže na fyzické úrovni, ať se o sebe lidi starají, ať už to šiacu, masáže, nebo procházky v lese, prostě cokoliv. A na ty energetické jsou to meditace, poslouchání krásný, nebo nějaký hezký vibrační hudby, nebo jenom meditační hudby. Jo, když se tam nedostane, to asi není jeho nějakým způsobem chyba, že se nedostane do meditace, ale prostě nějakým způsobem to zkoušet, no. A být jako dostávat se do klidu, začít se odosobňovat od těch věcí, no. To je jediný způsob, jak to tohle jakoby přežít. A samozřejmě v té meditaci se hodně pomůže i tomu fyzickému tělu, který teda prochází tou přestavbou. Takže tam nabere ohromnou energii a všichni víme, že se vlastně nejvíc tělo regeneruje a zotavuje, když spíme. Takže spíme v nějakých určitých hloubkách, v nějakých určitých vlnách a tam my se právě dostáváme tou meditací do těch vln, který vlastně máme i během toho spánku. Takže vědomě si můžeme to tělo úplně krásným způsobem sami připravit, opravit, cokoliv, doplnit energii a tak dále. To je nějaká ukecená, co? No, to je moc dobře. Hele, Andrejko, je možnost, že třeba se najde člověk, který chce vědět, v jaký realitě žije, ale nechce si to brát osobně.
je možné, že se od toho odosobní, že prostě jenom přijme informaci, řekne si, tohle je realita, ale není to ta má přímá realita? Určitě, i když teď úplně asi se nejsem jistá, jestli chápu tvoji otázku, ale tohle to se mi děje jako neustále, že jsem někde v něčem a říkám a prostě vyhodnocuju tu situaci. To je vědomý člověk, který si uvědomuje, co se kolem něj děje, uvědomuje si, jak moc se ho to dotýká, jestli to je jeho, jestli se do toho nechal zatáhnout, nebo jestli je to někoho jiného a podle toho pak vlastně jedná. Tohle dělám jakoby opravdu hodně často, že si uvědomu, hele, tohle není moje, tohle je moje, nebo tohle je jenom moje, tak to ty nestrkej ostatním, jo. Takže neustále, i když pracuji s klientama, tak se jako neustále odosobňuji, abych tam netahala svý pocity, svý emoce, svý názory. A to samé je s tou realitou, když jsem samozřejmě někde jakoby něco vidím, něco čtu. Jako hele, já to samozřejmě si uvědomuju, že tamhle je tohle, že tamhle je tajto. A i na chvíli se tam vždycky dokážu taky propadnout, jo? Že mi z toho právě vůbec není dobře, že mi je z toho zle. A pak to vždycky jediný způsob, jak já to můžu vyřešit, což si řeknu, že tohle já vyřešit nemůžu. Takže od toho odcházím, pošlu všem lásku do každé buňky v jejich těle, tý cílený skupině, nebo když vidím, že se někde něco děje, nebo nějaká nehoda, nebo něco tam, tak pouze lásku, nic jiného tam neposílám, protože to nejsem ten, kdo to může posoudit, jestli se může v tu danou chvíli, jaký jsou tam záměry a plány těch ostatních duší, kterých se to týká. Ale já myslím, že tohle je naprosto to jako standardní, já nevím, z mýho pohledu teda jako prostě narážíme, žijeme tady všichni pospolu a každý z nás, představte si to jako bublinu, každý máme nějakou bublinu, která je, obsahuje nějakou naši realitu, která se samozřejmě mění úhlem našeho pohledu a samozřejmě se mění s vyšší úrovní našeho vědomí. Jo. Ale ty bubliny jsou vzájemně různě propojené, jako prostě se nás dotýkají a prolínají se, takže nás ty reality těch lidí vlastně se nějakým způsobem dotýkají a ovlivňují a formují a někdy i deformují nás. Takže je to jenom o tom, abychom si udrželi ty vlastní hranice a naučili se poznávat, kde je to naše a kde už je Krakonošovo. Kde prostě už, a taky samozřejmě si umět přiznat, jako tady s tím já už nic udělat nemůžu, nebo dělat, tak prostě nebudu se trápit něčím, co nedokážu přece změnit, protože pokud, jako to nemá význam. Co tam ještě máte za aktuální informace? Já totiž cítím, že nastane nějaký předěl, nějaká změna a cítím tvé informátory, že se tam začíná jako zhlukovat a že nám budou chtít něco sdělit. Hele, vzhledem k tomu, že mám husinu úplně jako po celém těle, tak asi máš pravdu, ale já tam teďkon tam jako mě tam hele teď tam teda úplně vymydlí, no. Teď tam fakt jako já vnitřně nic ne... Hele, mě tam pořád chodí, že dojde k nějakým změnám tady u nás, jako nějakým větším, něco nevím. Jo, ale jako já to furt vnímám s tou Českou republikou, že to bude jakoby... možná to bude součást světového dění, ale... No a jsou i další různé věci, které prostě nemají být jako řečený úplně, takže tomhle s tom, to už jsem se k tomu vyhla, jako tady takovým, to jsem řekla párkrát, pak jsem dostala jako takovou sprchu, že proč to načínám, když o tom nemůžu mluvit. Takže už jsem tady ty věci, jako už si dávám opravdu pozor na to, co říkám, abych tu větu byla schopná dokončit, no. Ale mě tam teďko jako... Nevím, hele, možná něco, mi tam přišla teď informace s králem, jestli se něco nebude dít v Anglii. A celkově, já jak jsem říkala, Adria, já jsem prostě z těch politických věcí jako úplně vystoupila, protože to vnímám,
Jako jednu hru nějakou, ale která je jako zase ji vnímám jako velmi důležitě. Jo, tohle, ty věci se tady nedějí jako pro srandu králíkům, ať se tady děje, co se tady děje. Vždycky nás to zrcadlí a ukazuje nám to cestou, kterou můžeme jít, nebo kterou jakoby oni nám tvrdí, že třeba máme jít, nebo a tak dál. Ale tohle to nás vlastně, my se tímhle s tím vším učíme, jako my tomu nevím, no, já to vnímám jako, že to jsou velmi důležitý posuny. Už jenom to, že nás tady prostě někdo bude drtit, tak pak dojde nějaký vlně odporu, protože si prostě lidi uvědomí, že tohle to se nechtějí nechat líbit. Takže všechno tohle z toho souvisí se vším. To samé teď, co se dělo ve Francii a tak dál, zase došlo k nějakému uvědomění a tak dál, no, prostě. Uvidíme, jestli tam ještě něco přijde ze zhora, ale v tomhle tom případě. Hele, mě tam chodí, že budeme, protože máme, že máme využít veškerý vlastní, veškerý síly, který, nebo veškerý možnosti, které nám budou k dispozici, že je máme využít. Možná opravdu se chystá něco většího, jako opravdu netuším, ale chodíme teď, mi tam přišlo, že máme využít veškerý možný dostupný prostředky. Tak abych to tam já jako vnímala. No. Uvidíme, třeba se ještě něco vyvrbí, ani nevím ještě, kolik máme času, třeba ještě tam něco dojde. Ještě chvilku máme, pokud cítíš, že by si chtěla něco divákům sdělit. O čem by si chtěla hovořit ty? To je přesně to, co jsem nechtěla. Dvě věci tam mám. Za prvý teda bych chtěla všechny pozvat, protože od 2.9. začíná výstava mých obrazů v galerii Zlatý kohout. Někde u Staroměstského náměstí, bude to tam do 28.9. a je to kolekce Otisky duše. Takže jsou tam obrazy, které budou k dispozici. Samozřejmě se můžou i jakoby koupit, je to prodejní výstava. Takže od 2. do 9. do 28.9. v Praze Galerie Zlatý kohout, tak výstava mých obrazů. A potom další bude 9.9. a to bude kolektivní práce, kdy se uzavírá cyklus toho, co se teď dělalo, a zároveň začíná nový cyklus. A bude se to uzavírat a otevírat zase klasicky vlastně čištěním energetického prostoru a navyšování vibrací každého jedince. Takže to je taková ta uzávěrka toho půlročního, co se teď dělo, tady toho cyklu, co teď bylo v těch kolektivních akcích a další, a vlastně tímhle s tím se to uzavře a zároveň se otevře nový cyklus a bude to 9.9. a potom už nějaký témata na další cyklus, který bude asi do března, tak mám. A jedno teda příjemné, to si myslím, že bude se lidem moci líbit, a to je hojnost, která bude v říjnu, tak tam ještě pak, to je ale brzo, to je, není důvod ještě předbíhat. Takže to jsou takové dvě novinky u mě. 2.9. začíná výstava a pak bude práce v kolektivním prostoru 9.9. Taková ta klasika, no, to už asi lidi, co mě sledují, tak už vědí, no. Takže tak, co se týče mě. Já bych to, když to tak jako všechno shrnu, tak teď se všechno douzavírá, něco vlastně umírá, my se s něčím loučíme, je i cítit ve vzduchu taková jako smutná, ponurá atmosféra. Co by si divákům poradila nebo doporučila? Ty už si říkala, když se nám chce plakat, tak ať pláčeme, ale někdy se ti chce plakat a prostě to nejde. Máte tam nějakou radu? Co s tím? Já jsem to používala a i teď to ještě používám. Každý z nás má nějakou písničku nebo nějaký film, u kterého se zaručeně rozbrečí. Prostě jít do toho jako naplno. Tohle to jsou věci, které jsou potřeba odevzdat, vyčistit, pročistit, nechat odejít. Jo, to je to, co vlastně, to, co se teď děje a ta smutná nálada v tom kolektivu je. I to o tom, že vlastně nás, jako my to nechceme, my vlastně na těch věcech lpíme a nám ty věci, ať už nám sloužily, nebo jsme je prostě milovali, nebo cokoliv, tak my je vlastně nechceme jakoby nechat odejít, protože máme k tomu nějaký hezký vzpomínky, nějaký hezký vazby a vlastně je nám to svým způsobem vnitřně líto. Já jsem třeba po každý brečela, když jsem odjížděla z tábora, já jsem milovala tábory a po každý, já jsem tak šíleně brečela, když jsem odjížděla domů, protože to bylo, tam bylo tak nádherně a noví kamarádi a v té době
doby nebyly žádný mobily, takže prostě se člověk spolíhal na to, jestli mu někdo ten dopis napíše nebo nenapíše a tak dál, jo. A i teď vlastně přišla jako ohromná změna z ničeho nic. A to je vidět, zase krásně se potvrzuje ten proces toho uzavírání. Po x letech v Mandale mi vlastně minulý týden bylo oznámeno, že v listopadu končím, jo. A majitelka se rozhodla, že tu místnost, kterou tam já mám, že ji pronajme někomu jinému, tak by to jakoby bylo oznámeno, že takhle to je, že prostě ahoj. Jo, takže v první chvíli jsem byla úplně jako v šoku, co to je, jak se tohle vůbec mohlo udít. A pak vlastně okamžitě, když mi to začalo být jakoby líto, začalo mi to být jako fakt líto, byla jsem smutná, že vlastně jsem neměla tu možnost to ovlivnit vůbec nějakým způsobem. A tak vlastně okamžitě mi tam přišla informace, mi tam pustili takovou jako velmi rychlou informaci ve smyslu jakože lpění, jo? Že jako kdyby se mě snažili udržet, abychom na ničem nelpili, abychom na ničem jakoby, ale a já to je, adresy si vzpomínáš, jak jsme se bavili, to, dokud se to nestane, my nevíme, jo? Tak takový to počítám se vším, nepočítám s ničím. Tak aby ještě víc prohloubili ten stav bytí. Prostě počítám se vším, nepočítám s ničím. Jo? To jsou takový ty, vlastně jako kdyby na jednu stranu paradoxně, aby nechtěli, aby prostě jsme neměli zakořeněný ty kořeny, ale v tom hmotném světě, abychom je měli spíš v tom emočním světě, jo? Já nevím, možná to asi nevysvětlu dost rozumitelně, ale jako opravdu třeba za sebe, já mám pocit, jako kdyby prostě, hele, tohle to už ti neslouží, jde to pryč, jo. Takže si člověk popláče, vlastně odvalí se to pryč a jde dál, jo. Tam je to o tom, aby ty lidi opravdu to ze sebe dostali. Aby fakt se na těch věcech nelpilo, no. Jak to říct, ve chvíli, kdy se něčeho držíme, tak vlastně nejsme schopní jako jít dál. Ono se to stává pro nás koule na noze. My pak s tou koulí vlastně máme někam jít dál, ale ta koule se stává čím dál tím větší, větší, těžší, těžší a ono nás to nepustí jít dál. Jo. Takže i z toho důvodu je dobrý nějakým způsobem opravdu jít dál dopředu, nechat, ať se ty starý vzorce, ať se to všechno, ty programy a ty časy a ty doby a tak dál, ať se to prostě zbortí, ať si můžem vystavit svoji novou, vlastní jinou, třeba lehčí, prosvětlenou realitu, já nevím, jo. Teď jsem to zrovna řešila včera s klientkou, jsme řešili minulost versus přítomnost a budoucnost, jo. A mi tam přišel krásný příměr. Mně tam přišlo, že v podstatě jdu po lesní cestě a teďkon můj život je v podstatě cesta. A pokud jsem v přítomnosti, tak já vlastně jdu po té cestě, krásný, a rozhlížím se, tamhle je sraz, tady je tohle, tamhle vzadu něco vidím, tamhle taky, ale nevím, ale prostě jdu a užívám si, je kytička, je tamhle, to je had na stranu a jdu si. Jo? A teďkon ale lidi, a vzadu vidím nějakou, nebo vepředu vidím nějakou budoucnost, jakoby něco, co se přede mnou otvírá, ale já vlastně nevím, co tam je, protože já vidím za horizont, ale tam může být díra, může tam být jakoby nějaká jiná stezka, může tam být prostě cokoliv. Ale ve chvíli, kdy já vlastně neustále koukám dozadu, do minulosti, tak já vlastně musím zákonitě tu přítomnost, prostě v ten okamžik tam, kde já procházím, já nevidím, můžu blbě odbočit, můžu cokoliv. Takže člověk, který opravdu pořád kouká dozadu a lpí na té minulosti, vlastně úplně prošvihne přítomnost, prošvihne, kde jde teďkon tady, tuhle z tu chvíli, špatně odbočí a vlastně nedokáže vlastně tu přítomnost si vychutnat a pak bohužel zpátky neví, když už pak je jakoby v té budoucnosti, což bude zase přítomnost, tak pak se bude zase ohlížet a bude říkat, proč se mi tohle stalo, kdy se tohle stalo, jak to, že se tohle stalo, jo, a pocit oběti, křivdy. Tohle z toho vlastně říkají lidi, kteří žijí v minulosti, protože
kdyby to tak nebylo a byli vědomí a žili fakt v tom přítomném čase, tak přesně vědí, kdy se tohle stalo, proč se tohle stalo, jak se tohle stalo. A naopak, člověk, který žije v přítomnosti, moc dobře ví, že jakýkoliv rozhodnutí už udělá, tak přesně ví, jaký budou následky, plus minus autobus, a plně za to přijímá zodpovědnost. Takže tohle mi tam teďkon posílej, že jako kdyby tohle jsme měli teďkon se začít jakoby zpracovávat, jakoby přijímat zodpovědnost za svůj život. Jako kdyby teďkon to měli prostě všechno se tady nějak ukončit, něco nějakým způsobem, ty staré věci takhle nashledanou, a teďkon tady, hele, tady to takhle máte. Jo, ale hele, víš, co mi teďkon tam ukazují, jak jsem mluvila o tom svědomí, že se dokončuje proces. To je ono, on se dokončuje proces toho očišťování toho svědomí, který minulý rok přiletěla ta kometa svědomí, tak vlastně ten, kdo to přijal, tak teď on byl v procesu očišťování toho svědomí, odevzdávání výčitek a přijímání vlastně té zodpovědnosti. A tohle je ono přesně, kam my teď směřujeme. Takže je to o tom, jako kdyby nám prostě teď fakt zavřeli tu hospodu, sečetlo se, zaplatili jsme a teďkon jdeme s čistým štítem a teďkon se to bude, jako už to bude na každýho jeho zodpovědnost, ale taková ta, hele, vy jste to přijali, tak teďkon už se nemáš na co vymlouvat. A já si myslím, že to i ty lidi vnitřně cítí a mají z toho i jakoby obavy, protože už to nebude takový to, jako a já to nevěděl a proč já a proč mě, že už to bude takový víc, jako prostě, tak teď jsi to tady jakoby takhle namaloval, tak teď podle téhle not pojedeš, no. Takže tohle to bude ono. Mě se tam opravdu ukazuje, že teď ten proces, co se ukončuje, říkám, samotnou mě to překvapilo, ukončilo najednou vlastně spolupráce s mandalou, která prostě jsem si myslela, že bude doživotní, jo. Takže i tyhle ty věci se dějou fakt ve všech rovinách. I ta devítka, i já vlastně teď to kolektiv v tom září budu ukončovat jakoby ten cyklus, který byl taky v devítce. No, je to zajímavý. Je to zajímavý a myslím si, že to, ne, myslím si, to vím, tam mi teď poslali, že to souvisí opravdu s tím svědomím, že se dokončuje proces svědomí. Očišťování svědomí. Tak to taky no. Není jen tak jako jednoduchý téma, že jo, ještě přijmout a dozrát k tomu, k té zodpovědnosti přijmout svědomí, to je náročný proces. Teda mluvím asi za sebe, ale věřím tomu, že spousta diváků se přidá, že to není jako žádný juchuchu a žádná sranda. No, jako ne, no. Tam lidi to svědomí vlastně očišťují, nebo hele, s tím svědomím úzce souvisí výčitky svědomí, že jo, to je i tak, má černý svědomí, výčitky svědomí a tak dále, jo. A lidi mají tendence si spoustu věcí vyčítat, ale to je třeba jedna z věcí, kterou já mám, když mám konzultace, tak s těma klientama pracuju, co se týče, tam jako jedno téma, takový rozhodnutí, to téma jako takové je rozhodnutí a součástí toho jsou právě i ty výčitky a tak dále. Jo. A tohle je velmi důležitý, aby se s tím lidi naučili pracovat, aby tohle vlastně pochopili, že výčitky jsou cesta do pekla, tam tudy cesta jakoby fakt nevede. Jo. A zase jsme zpátky u přítomného okamžiku, kde vlastně ve chvíli, kdy já něco se rozhodnu pro něco udělám, jakýkoliv můj čin, prostě cokoliv myšlení, členka slovo, tak by to mělo být vědomí ve smyslu toho, že vím, co dělám, co říkám. To je vědomý člověk. On ví, co dělá, on ví, co říká, on ví, jaký to bude mít následky. A to není o tom, že já někomu řeknu, že ty seš debil, a pak to je, pro mě, já jsem nechtěla. Jako, tak jestli jsem, tak jsem chtěla, protože, anebo jsem byla úplně mimo nevědomá a ve smyslu toho, jako nějakého autopilota, jo. Protože buď to někomu teda řeknu a vím, co říkám a vím, za jakým účelem to říkám a dám tomu i tu energii. A pak vlastně vím, jaký budou následky, že mi třeba flákne facku, anebo to řeknu jen tak bez děky a pak se budu divit, proč je na mě naštvaný. Protože jsem vlastně ani sama sebe neposlouchala a nevěděla jsem, co já říkám. A pak si to ty lidi vyčítají, ale to je právě zase souvislost s tím být vědomý, jakoby žít v tom přítomném okamžiku. Ono je to
to takový jako ezotericky zprofanovaný. Nějaký přítomný okamžiky a tak dál a tak dál. Ale to vědomí souvisí s tím, já vím, co dělám a přijímám za to zodpovědnost. To je celá věda. Nic víc, nic míň. Jo? Čím víc bude člověk vědět, co dělá, co říká, tím míň bude překvapený, co se kolem něj děje. Úplně jednoduchý počty. A o tom to celý je. A vlastně s tím, že vím a sleduju, to znamená, že vnímám. To znamená, že se mi rozšiřuje vnímání, tudíž se mi rozšiřuje vědomí. Začínám si dávat do souvislosti určitý věci, začínám vidět věci, které, cítit věci, které jsem dřív nevnímala. Je to všechno o tom vnímání, být v vozovkách ve střehu, být vědomý, vědět, co se kolem mě děje, vědět, co se děje ve mně, vědět, co já s tím budu dělat nebo nebudu. To je vlastně úplně jednoduchý. A ty výčitky potom samozřejmě, potom se nemůže stát v uvozovkách, by se nemělo stát, že budu mít černý svědomí nebo budu mít výčitky. Protože pokud já se rozhodnu, že tobě podrazím nohy, tak to dělám s vědomím, že za to ponesu nějaký následky. A nebudu se pak divit, že se zase opět, jo, nebo si to pak nebudu vyčítat. Nebo pak člověk, který by si to vyčítal, je, proč já jsem mu ty nohy podrážel, je, to jsem neměl dělat. Tak v tu chvíli, když se proto rozhodl, nebyl vědomý. Zase to tam řídilo ego, rozum a tak dále, jako byl to autopilot. A všichni víme, co se děje, když se zapne autopilot, tam se pak někam doletí a všichni se diví, kde jsou. Takže tak. No. Andrejko, já ti moc děkuju. Za příjemné povídání. Vyčerpávající odpověď. Ach, jo. Ne, moc děkuji za všechny diváky. Podle mě si tady zvědomila zase spoustu věcí, že se nám všem bude žít trošku jako vědoměji a lehčeji. Myslíš, jo? To je právě ono, jo. Já jakoby v poslední době... Když jsou oni všichni jako krásně koukají na ty videa a čtou ty jako různý afirmace a tak dál a mně přijde, že to po těch lidech občas jako teče. Že to jsou prostě, víš, jako, že já nevím, tak schválně, tak uvidíme, no, kolik lidí, jakoby, ale tohle to nejsou jako těžký recepty, tohle není nic, jenom je to o tom, aby lidi věděli, co dělají, co mluvějí a to je celý. A vlastně přestali přehazovat zodpovědnost na jiný. A jenom si uvědomili svoji zodpovědnost za svůj život. To je celý, co ty lidi potřebují k tomu životu tady na zemi. Jo. A stejně, jaký to tady dělá bordel, jak vlastně každý s tím máme nějakým způsobem problém. Jo. A přece je to taky jednoduchý. No ale vem si, po někom to steče, ale mám třeba ve své blízkosti kamarádku, která slyšela rozhovor s tebou a ty si říkala, že když vidíš plast nebo prostě nepořádek nějaký na silnici a ty to vidíš a vědomě se rozhodneš to neuklidit, no tak už je to jakoby tvůj boj a musíš nést následky. No a od té doby ona chodí a zase bere to, že jo? Protože víš, že prostě ty si to vědomě uvědomíš. Já už to viděla. Ano, takže já ti tím jenom chci říct, že možná, že budeš překvapená, ale že někteří diváci mají prostě na to takovýhle recenze, že to, co tady říkáš, že jenom nesteče po všech, ale má to i nějaký efekt. Ježiš, to je tak krásný, tak to jsme udělá fakt radost, to jako moc děkuju. To je to, co mě pak jakoby ohromně těší. Jako ohromně. Když pak mi přijdou nějaký zprávy od klientů nebo od lidí, nebo po nějakým videu, nebo po kolektivní práci, když mi přijdou nějaký jakoby, ani ne recenze, spíš jako prožitky, zážitky od těch lidí, což jsou teda kolikrát jako masakry, jo. Tak to prostě, to je pravda, to pak si jakoby, to si říkám, jo, jako nemá to význam, má to smysl, to já bych to ani nespochybňovala, jo, tenkrát ještě když jsem má kdysi dávno na nějakém školení a tenkrát jsme tam měli manažera vysoce, jakoby fakt výborný, ale mi řekl, pokud si odnesete z mý přednášky jednu jedinou větu, která změní váš život, tak jsem spokojený. A tímhle s tím já se řídím, že stačí jedno jediné slovo a je to tak, jedno jediné slovo, jedna jediná vteřina může změnit celý život. Takže mi to dělá pak jako ohromnou radost. Opravdu si to užívám. A to jsme teď udělá fakt radost. Takže zdravím kamarádku. A ať sbírám. Vyřídím. A víte co, milí diváci? Napište nám do komentářů nějaké zpětné vazby k Andrejce, jestli její povídání mělo nějaký dopad na váš život. No to se radši ani ne.
Ne, jo, samozřejmě, ano, ano, ano. Ať ta energie hezky proudí. Já ti chci moc poděkovat. Bylo já to taky děkuju. Jako vždy úplně skvělý. No, děkuju, že jste mě zase pozvali, já se budu těšit na příště. Tak jo, já ti chci moc poděkovat, ještě jednou se rozloučím a těšíme se na příště, co nám zase řekneš. Já taky, moc krát děkuju, mějte se všichni hezky, opatrujte se. Ahoj.